Co, Martine, bojíš se nějakých důsledků umělé inteligence? Já se vždycky bojím všeho, já jsem takový strašpitel. Proč to řešíme? No, ono se to vyplatí, že jo? Když se bojí experti a bojíš se ty, tak to znamená, že prostě víte něco, co my ostatní smrtelníci nemáme tušení, jak funguje. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je pondělí. Pondělí je skvělý den, kdy je vhodné cokoliv dělat. A mimochodem mně přijde, že když natáčíme v pondělí, že mluvíš nějak tišejc. Fakt? Že začínáš ty... Já se načítám. Tam není tam ta energie, no. A pondělí je prostě skvělý den a proto je naším sponzorem. My mu moc děkujeme. A díky pondělí. Super den, děkujeme. Díky. No a dneska řešíme. Mohlo by si být každý den v týdnu, všichni byli rádi. Dneska, Martine, řešíme, cituji titulek, 7 způsobů, jak nás může AI vyhubit. Experti varují, že to máme brát vážně. Od Pavla Kasíka. Mimochodem, hosta, co jsme tu měli samozřejmě. Slyšel jsi teďka o tom, o té stíhačce, co chtěla zabít pilota? Ne. Ne, že droník, hele. Představ Aha. si krásný droník, který ano. měl za úkol prostě likvidovat nepřátelské cíle a tak okay. dále a dostal odměnu, když zlikvidoval správně nepřátelský cíl. Okay. Jo, akorát, že oni tam museli udělat prej nějaký teda jako zabránění na to, aby když chceš, jako, aby to nezlikvidoval nějaký cíl, který nechceš, jo. A že prej, že tam nás došlo k takovému jako problému toho, že když tohle to jako implementovali do toho, tak následně se ten droník snažil zabít toho pilota, co vydává ten rozkaz, aby mohl splnit tu svoji misi zničit tu věc, jo. Aha. Protože jako chápeš, že nedostane body za předpokladu, že dostane rozkaz, že nesmí zničit ty, anebo že by se mohl pokoušet zničit to centrum, od kterého je vládaný právě ze stejného důvodu, jo. Jo, protože jo, chce bodíky. No jasně. No. Což mimochodem tohle bylo právě prezentovaný jako že věc, co se stala. Okay, no, to je první věc, jako že se snažili při testu. To by zní jako model. To není spíš, pravda. Jo. Druhá věc, pak byla další věc, že to bylo právě jako model, jakože kdy to udělali jenom jako kdy letěli a zkusili, to taky není úplně pravda, byl to vyloženě věc, o který se bavili, že tohle je problém. Teoretický model. Ano, tohle je teoretický model, pro který v simulaci by mohl takhle vidět. To dává mnohem větší smysl. Ale není bylo to tak, ale že teďka je to strašně rozšířený jako věc, že... A vážně, fascinující způsobem znějící věc, teda je tak trochu blbost. že dron chtěl zničit stíhačku, která to americkou. A ještě do toho přihoďte, že to byla ruská nebo ukrajinská, máte další explozi titulku a je to. Nebo americkou, to je jedno, je to super, no. No ale je to právě zajímavý, že jo, protože teďkon, jako jestli něco, tak kolem AI je teďkon tak strašně moc nových informací, že to snad jako musím říct, že není asi, je relativně bezprecedentní v tom, jak každý den je zastaralý, jako do jistý míry. Já jsem si schválně dal, jen for fun, odebírat nějaký 2 lidi, už asi 3 týdny zpátky, kteří se vyjadřovali na Twitteru jako k AI, jakože docela jako odborníci v tom oboru, a musím říct, že začali být velice rychle otravní. Ale jako velice rychle. Protože to bylo každý den, oni byli, jak to říct, já bych to nazval nějakou toxickou přemotivovaností, to tam nepůsobilo, jo, protože a dneska dalších 10 dní tady prostě nesmíš misnout. Protože podívejte se, tady je update, to je úplně neuvěřitelný. A další prostě o 2 minuty později. 10 věcí, které musíš jako aplikovat do své práce, jinak budeš pozadu. Po 3 dnech tady toho jsi úplnej kokot, pokud nečteš moje updaty, protože to se vyvíjí tak rychle, že umřeš bez toho, chápeš, umřeš. Takže člověk říká, OK, dobrý, chill, kámo, jako já chápu, že jsou updaty a že je to zajímavý, ale ta retorika byla tak strašně agresivní, jo. Takový těch 10 bodných ran, který dostaneš, že si mě máš takhle provokovat. Přesně tak, a člověk říká, OK, dobrý, já to chápu, rozvíjí se to rychle, je to důležitý, což jako je pravda, ale teda musím říct, že naopak člověk si jako dal trošičku zeď a jako dává si jednou za pár dní, jakože OK, co je teda super novýho. No jakmile to nemáš, kámo, tak se šprli, vůbec nevíš, co se děje. No, takže nejenom na té polici podle toho obrazového generování, ale zároveň ChatGPT. A to už jsou jenom ty části, které jsou populární, že jo. Pak samozřejmě ta implementace AI do různých typů jako analýzy, různých, víš co, jak to říct, obrovských množství informací a následně že jo, delegace na rozhodování. To je právě ten zajímavý problém, který jako všichni se snaží řešit. A teď teda vznikají různý ty. Nejdřív byla taková ta, na země to nebyla petice v podstatě, to bylo takový to vyjádření expertů, který jako říkalo, hele, bacha na to, zpomalme a netrénujme ty modely, což říkal mimochodem Elon, bylo to populární, protože to řekl Elon Musk, který následně se snažil dohnat nějakým způsobem ty ostatní. Ano, protože od něj konkrétně to znělo velice
cynicky takovým tím stylem, jakože sakra, tahle firma mě předběhla. Yep. Musíme, že on, proto snad bylo to jeho vyjádření, bylo přesně, že to nesmí být silnější než tohle. To znamená, že jeho výzkum by mohl pokračovat v pohodě, protože nemá silnější model než tyhle ty. Ale to ty jejich nesmí pokračovat. To právě bylo přijatý s takovou jako velkou rezervou, řekněme. Ale máme tady právě jakože nový vyjádření legitimních seriózních expertů na širokém spektru to, jako z těch top firm, z těch top pozic, který říká vlastně, není to jako, on to zní alarmisticky, ale vlastně není, celá ta pointa je, hele, pojďme se bavit o AI jako reálný hrozbě v tom smyslu, že to je důležitý topic, důležitý téma, který může masivně ovlivnit hromadu jako lidského jednání, řekněme, jako společnosti, vědy, výzkum a tak dále. A bereme to aspoň tak vážně, jako třeba pandemie, válku a ekonomickou krizi. V podstatě jde o to, že hele, to je reálný problém, který může udělat strašnou spoustu věcí, když ho budeme ignorovat v podstatě. Jo. Takže ne, ale to je jako tady, nejnovější věc. Tohle je problém právě i ohledně toho, jakým můžeš o tom hovořit na bázi státu anebo firem. Hmm. Jakože prostě, když máš přesně u toho, že ty řekněme, že ty seš prostě více etická AI firma, který prostě chce řešit tyhle ty problémy, nechce to pustit z úzdy a tak dále. Mm-hmm. A teďka najednou vidíš, že někdo jiný tohle ten problém nemá a je ochotný to spustit z úzdy a řekneš si, no tak dobře, ale jako jestli jim se podaří nějaký průlom a já zkrachuju, že jo, na základě toho, takže když já se to snažím dělat eticky, tak etický způsob je pomalej. Mm-hmm. To znamená, že taky budu muset to pustit z úzdy. A když vidíte to ostatní, jak řeknu, tak my to taky musíme pustit z úzdy. A všichni to spustí z úzdy, že jo? A pak máš jenom jako, tak máš v tu chvíli, máš prostě 30 různých velkých AI firm, který všichni to pouští z úzdy a koukají, co se stane. Yep. Jo, a to je to samé jako ohledně těch jako státní zase úrovně. Jako toho, jako OK, můžeme regulovat teda AI firmy, aby nemohli to pouštět z úzdy. Uděláme to takhle. No jasně, ale Spojený státy neregulují ty, aby to pouštěli z úzdy. Čína to nedělá. Indie to nedělá. Sakra, takže všichni ostatní to pustí z úzdy. Tak my to taky spustíme z úzdy. A chaos jako, zbar přichází. No, jako, takže vyloženě tady dochází přesně k tomu, že to je věc, že všichni dělají tu nejrychlejší, nejstupidnější volbu toho, protože se bojí, že všichni ostatní dělají tu nejrychlejší, nejstupidnější volbu, což je prostě totálně jako game theory jako příklad, že prostě teorie her jako. Všichni se chovají nejstupidněji, protože všichni ostatní předpokládají, že všichni ostatní se budou chovat nejstupidněji. No, v podstatě tam máš různý varianty teda toho, jak se můžeš chovat stupidně, že jo, nějakým způsobem, nebo stupidně, jako efektivně, ale s tím, že nemáš úplně přesnou kontrolu nad tím dopadem. V prvním případě, kdy tady se jako rozebereme, já budu právě brát ty body, jak je bere Kasík a budeme jako schválně řešit jako do jaký míry, jako z něj dám jako legit nebo případně co je ta jejich pointa. První jeho pointa je zneužití AI k útoku a destrukci, v tom smyslu, že nemusíme ani brát jako AI trénovaný drony a tak dále a stíhačky, ale i v tom smyslu, že můžeš využít těch systémů jako neuronových sítí a strojového učení k vývoji třeba speciálních nových biologických zbraní, chemických zbraní, víš co, dalších jako virů přesně tak, nebo třeba klidně spambotu a tak dále, přesně tak, počítačových, protože vlastně to je to, co ti vlastně masivně umožňuje zrychlit ten vývoj, protože v podstatě jde o to, že celá ta pointa tkví v tom, že člověk tady v tom případě takhle, to, co si právě popsal, že jo, dělá vlastně, se vlastně děje do jistý míry v hromadě jiných odvětví. Mm-hmm. Vlastně něco, nějaká firma se cokoliv snaží dělat eticky a správně, případně s ohledem na životní prostředí a někdo jiný to si řekne, fuck it, má obrovskou výhodu, že jo. No, jo. Takže najednou motivace ostatních říct si taky fuck it a je ta nevýhoda. Tady je problém v tom, že ty důsledky toho AI je vlastně určitá masivní rychlost a neprůhlednost, kterou člověk nestíhá. Že pokud vlastně ty tomu popustíš uzdu něčemu, co hrubě chápeš, jak funguje, a nestíháš úplně nutně kontrolovat procesy, které se odehrávají v tom systému, tak může dojít k tomu, že on přesně jakoby velice rychle vyhodnotí na základě toho, že OK, tady mám vstupní data, tady mám cíle, dospěl jsem k důsledku a ty jako člověk musíš jako velmi dobře vědět, jaký jsou jeho postupy a nejenom si říkáš, OK, počkej, jak se dostal do bodu A do bodu B, jak se dostal sem a nejenom si špitli, že jo. Pokud to udělal moc složitý, pokud to udělal, třeba jak jsi se bavil o tom dronu, to je docela zajímavý příklad, že jo. Protože ty nejenom ty navrhneš cíle, řekneš si OK, hele, pokud je tam chce dosáhnout odměn, že jo, takže sejme tohle, že jo. Mimochodem, a už ti může uniknout nějaký niance v tom. Já ti řeknu, normálně se to uvádí jako o červeném tlačítku, jo. Jako červený problém červeného tlačítka a jo. Ten je v podstatě to, že máš teda robota, vytvořili jsme robota a ten má velký červený tlačítko na shutdown, jo. A teďka jde o to, že on má třeba za úkol právě, já nevím, přečíst ty básničku. A ty se bojíš, že když ti bude číst básničku, tak ti, já nevím, dáme lepší nějaký příklad, co by mohl udělat robot pro tebe.
Co já vím, mohl by mě budit ráno. OK, no dobře, budit tě ráno, já jsem se nějaký úkol prostě, tak mi uvaří že oběd. Mi měli dát kočce jídlo, hele. Nebo dobře, má dát kočce jídlo, takže já mu dám úkol, hele, dej kočce jídlo, na ten robot začne, jako, má 1000 bodů za to, že dá kočce jídlo, a on jde a chce šlápnout na tu kočku, a ty zmáčkneš to tlačítko, že jo, ať nešlápne na tu kočku, že, takže to musíš dát jako, dobře, nemusím tam dát nějaký jiný jakoby příkaz na to. A teďka jde o to, že jemu v tu chvíli se může zdát, že právě to, že ty chceš zmáčknout to tlačítko, jakože je v té hře to tlačítko, tak to znamená, že ty se snaží přerušit něco, za co dostane 1000 bodů. Mm-hmm. Takže ty by si měl teoreticky dát nějakou odměnu i za to, že to tlačítko potenciálně bude zmáčknutý. Mm-hmm. Jo, aby ten incentiv nebyl ti hnedka zabránit v tom. Yeah. Jo, ale v tu chvíli se může stát, že ty zapneš toho robota, řekneš, dej kočce jídlo, ono dělá puf. A zmáčkne to tlačítko, protože dostane odměnu za to, jo, jasně, že ten porovnání je, uděláš tu aktivitu a nebo zmáčkneš tlačítko, že může vypnout sám sebe místo toho. Jo, teďka. A tady jde o to, že jakýkoliv metodu, ty co začneš nastavovat takhle, jo, tak je tam vždycky něco, čím to můžeš teoreticky obejít. A tenhle ten problém není braný tak, aby my jsme se tady teďka diskutovali, jak to můžeš vychytat a všechny tyhle ty věci podchytit, ale jak se vyhnout tomu problému od základu. No, a my úplně nemáme kolikrát odpověď, jak se vyhnout tomu problému od základu. Jo. To je to nejhorší, že my jenom můžeme dělat obcházení, což můžeš vidět jako u toho, u ChatGPT, a nebo u toho, třeba teďka já ve Photoshopu, když právě používám nějaký ten generovaný obsah, tak oni tam jsou některé věci, které ti to nedovolí. Ale on to vygeneruje tu věc, ale pak si to uvědomí, že to nemá udělat a zahodí to. A napíš, že to je zakázaný. Jo, takže ono to nejdřív udělá a to je v podstatě přesně tenhle ten způsob. To je přesně ten způsob toho, který my, u čeho jsme. My jenom děláme to obcházení těch věcí, které už to vytvoří. A to je ohromný problém. Jasný. Prostě když to je dostatečně složitý, tak člověk to nestíhá, jednoduše řečeno. Což vede i jakoby do budoucna, protože ten druhý argument, co mají, je, že vlastně my nevíme úplně přesně, k jakým změnám to povede. Ta aplikace toho AI a následně jakoby krátká budoucnost, kam to povede, že vlastně my nejsme si úplně jistý, když dostatečně budeme zesložitovat systémy, tak jestli to nepovede vyloženě k nějaký, no jako singularita je možná dost jako daleko, tam jako nechceme asi jak se zabíhat do super složitý umělý inteligence, která vlastně překoná najednou všechny, bude schopná vyvíjet další umělý inteligence a nakonec překoná úplně člověka. Tam jako furt ještě jako se bavíme o tom, že ta umělá inteligence jsou procesy právě i, já nevím, jak to jako popsat, že vlastně na jednu stranu super rychlý a efektivní, na druhou stranu relativně primitivní ohledně právě toho, mám task, který ho dosáhnu. A vlastně nemáš ten kontext, že jo, nemáš tu propojenou síť systému, která by tomu dávala nějaký jako pochopení, nazveme to. Že na jednu stranu ono to vlastně generuje, že jo, věc se to učí a generuje obrovské množství věcí, je to v podstatě kreativní, úplně v pohodě můžeme říct, že to je kreativní, protože minimálně na té úrovni. No, textový podle mýho názoru trošku míň, ale na té minimálně vizuální, jako tamto je velmi kreativní, s tím, že teda jako můžeš říct, že to dosáhlo některých aspektů toho, co bychom jakoby přiskávali člověku, ale pořád tam máš ten kontextový limit, nebo jak to říct, protože to pochopení, co to vlastně dělá, že jo. Ono to jako dělá věci, má to obrovské množství, je to schopný analyzovat soubory a na základě toho generovat hromadu věcí, ale ten kontext tam vlastně pořád není, což bude celé další zajímavé. Což tady tohle to nejlepší, přesně na vysvětlení se měla líbila ta fotka toho psa u toho plotu, co spíš to byl nějaký golden retriever, nebo co, jako zlatý retriever, a ten plot, že ho dělal stín, který způsobil, že měl pruhy. Jo. Takže najednou, že jo, to bylo vyhodnocený jako tygr, protože má pruhy. Jo. Ale přesně, člověk vidí, ten kontext je, tam je plot, hází stín, to znamená, že to nemůžu počítat. Tady což je velice jako komplexní myšlenka, že jo, když chápání toho prostoru, chápání toho, co vlastně ta fotka je, co reprezentuje, že tam je nějaký neviditelný zdroj světla, což jako je vyloženě něco, co najednou ten systém musí chápat. Jo. Což je vyloženě, jako můžeš říct, natrénuj ho tak, aby viděl, že pokud tady plot a zdroj světla zde, a pokud zde tmavé a světlé, pravděpodobně stín. Jo, jakože to znamená, že eliminuj stín, vyhodnoť, že tady to je pravděpodobně ten, že jo. Pes a ne tygr. No, jako je to jedna z možností, jak to nějakého jednoduše řečeno asi řešit, že jo. No, s tím, že to vlastně to vede k tomu takzvanému alignment problému, což je, že vlastně jak dát, my to furt nazýváme umělou inteligencí, asi toho tak jako necháme, budeme se to držet, jak tomu vnutit
ty lidský hodnoty vlastně. Mm-hmm. Jak vlastně tam dávat ty, že ty motivace není jenom dosáhnout cíle, že jo, vlastně. Zase červený tlačítko. Ale přesně, ale zase je to prostě o tom, jak dosáhnout cíle za určitých podmínek a některé podmínky ignorovat, protože nejsou vhodný, no. Já jsem si, mně došlo, že jsem z toho robota vyhodil tu část, kdy právě když já bych chtěl zmáčknout tlačítko, tak on se se mnou pere, že jo, takže nech dostane ty body, takže já musím udělat to, aby on chtěl, aby se zmáčklo to tlačítko, ale zároveň, jo, když bude chtít, tak jo. Což prostě má to udělat například, že pokud prostě řekneš systému, OK, hele, potřebujeme najít řešení na úsporu elektřiny, třeba když jako blbě nadefinuješ task a nebudeš kontrolovat, jak se ho dosáhne, tak prostě může jednoduše se vyhodnotit, no jasně, no tak prostě když nebude tolik lidí, tak nebude tolik elektřiny, že jo. Právě, to problém solved, že jo. Takže pokud to, přesně je to o tom, že jakoby chápat důsledky toho tvýho příkazu jako programovacího, nazvíme to, že jo, chápat, jak to vyhodnotí ten systém a následně s ním počítat, že jo, a případně ten systém přesně hrozně rychle nasadit na něco, co může mít daleko sáhlý důsledky, no. Což jako tam jako tady v tom bodě ještě nevím o tom, že by to někdo takhle masivně nasazoval do, jako, jak to říct, do něčeho, kde by měl člověka, který by rozhodoval a řekl by si, OK, tady to jako necháme na AI. Jako většinou to je dělaný pro takový ty, jo, menší tásky. Ne, ale to je přesně ono, ty si nevšimneš, že tenhle ten problém máš. Jo, no. To je to nejhorší, že ty se vlastně nevšimneš, že to není úplně přesně, co ty chceš. To je, aha, prostě, to je vyloženě, si myslím, že tady tohle je takový ten typický džinový problém. Mm-hmm. Jo, že jako problém. S džinem. Jo, tohle. Chápeš, jo. Jako, že prostě musíš hyperspecificky definovat, co přesně chceš, a i když to hyperspecificky definuješ, uh-huh, je to k ničemu, protože tam je vždycky jiná vochcávka. Jo. Jako. Ani několikrát vochcávka, kolikrát to, že si neuvědomíš možnosti, že jo? Jo, to přesně jako aktivní vochcaní, přesně. Ano. Jo, ale jo. S tím, že pak je tady další věc, kterou jako řešíme dlouhodobě, a je pravda, že AI je ještě palčivější, a to je přizpůsobivost člověka tady těm změnám, že jo. Protože my víme, že lidi se jako jsou schopni přizpůsobit řadě společenských a technologických změn, průmyslová revoluce a tak dále, a zároveň víme, že to má svoje negativní aspekty, že jo. Prostě občas je to drsný, občas to vyvolá nějaký odpor, nepochopení a tak dále. A v posledních 10-20 letech máme jako solidní rozvoj technologií takovej, že řešíme dlouhodobě, že jo, sociální sítě, algoritmy a tak dále, jak s tím pracujeme, jak člověk není evolučně kolikrát schopnej jakoby bojovat, řekněme, přirozeně s nějakýma, jak jsem říkal, urges, jakoby podnětama, nebo jak to říct, jakože touhama vlastně reagovat na základě toho, co jim ta technologie doručuje. A teďka vlastně u toho AI by to mohlo být ještě palčivější v podstatě, že, což mimochodem, no vlastně jde o to, že člověk by se, jenom ti experti se budou jako velice rychle přizpůsobovat, jenom ti lidi, kteří mají možnosti a čas, se přizpůsobí rychle, a nejenom ostatní, kteří by rádi se přizpůsobili, ale nemají prostě možnosti k tomu, tak budou ještě víc ponechaní na pospas v podstatě. S tím, že tam jako, já jsem chtěl uvíct nějaký příklad, tady jsem teďkon zapomněl, což je skvělý. No, jde prostě o to, že v jakýmkoliv oboru, že jo, prostě kamionáci nebudou mít co žrát, no, jako, říct. To jsem jako, no jako technicky za to, no tak kamionáci zrovna, no pokud to budou efektivní systémy zapojený do autonomních vozidel, no, jako vlastně, no. Takže ono se to bere tak, že lidi, kteří jakoby se s tím aspoň trošku naučí, tak, už jsem si vzpomněl, tak, tak v podstatě jo, jako budou konkurenceschopnější, ale pořád tam budou, pořád budou vlastně nějakým způsobem limitovaný a pořád některé práce vyloženě odpadnou. Uvedu bych klidně takový příklad, já když jsem jako už si pohrával dlouho s Midjourney, tak jako musím říct, že některé věci, které bych dřív vyloženě potřeboval řešit s grafikem, já ho nepotřebuju. Vyloženě teď prostě absolutně není potřeba člověka, protože já mám prostě v hlavě nápad a musel být, OK, kdo má jaký grafický styl, čau, kamo, máš čas, hele, já mám tady nápad, mohl bys mi načrtnout, jestli by tady to fungovalo, nope. OK, dej mi variaci. Tady to je cool variace, cool, dej mi to ještě jednu, to je dobrý, enhance, print, save, super. Tyma, to je hrůza. Jako neříkám samozřejmě, jo, když půjdeš do extrému, není to dokonalý. Není to specifický, že je tam rozdíl mezi třeba Midjourney generací a jako generováním a tím Photoshopem, že Photoshop umožňuje víc specifický tweakování a umisťování předmětů. Přesně, je to víc shity, ale je to specifičnější v různých oblastech. Midjourney je občas jakoby těžký napsat ten prompt, jako když chceš fakt specifickou kompozici přesně řečenou, tak on občas je velmi kreativní, jako vyloží si po svým ty závěry, což zase vede k tomu, že schopnější člověk, který je schopný líp psát ty prompty, bude schopnější grafik, schopnější, víš co, třeba to bude o tom, že ty si pak najdeš člověka, který je prostě expert na prompty Midjourney, že jo. Takže jako ve finále ty bys to udělal, ale on sakra ví dobře, jak to udělat podle tvých potřeb. Takže je to zase o tom, že se to posune o krok dál, že jo, stejně to ChatGPT. Ale to, co jsem si vzpomněl, je, jak je zajímavý, že občas, když se objeví nějaký téma nebo technologie, tak nazvíme to dezinfo scéna se nějak toho chytne časem. A jako inkorporuje to do svého jako narrativu, ať už je to prostě, já nevím, Rusko versus Evropa nebo něco takového, nebo nějaký bullshit pseudověda. Ale u AI, tam je jako ticho po pěšině.
tam v podstatě tam jako zatím, i přesto, že se to intenzivně řeší, tak tam byly nějaký, tam jako na Airnetu nebo tak se objevil nějaký článek právě o tom, že oni nemůže to říct vtip o Bidenovi, ale může to říct vtip o Trumpovi a takovýhle jako věci, které se řešily dlouho zpátky. A jinak v podstatě tam jako nenašel zatím ten ekosystém, způsob, jak to inkorporovat, protože to je docela složitý, že jo? A jako ty musíš nejdřív jako vymyslet, jako jak využít, že jo, ať už ty technologie, což jako věc jiná, anebo toho tématu v podstatě. A je tam hrozně vidět, že tam se jako mi přijde, že umělá inteligence je držena určitým typem ne konspirátorů, ale spíš jako teďka alarmistů taky není, protože on je dobrý jako kolem toho. Mně přijde prostě z panikářů. Jo, asi, no. Jakože prostě takový ten ultimátní, jakože takže tohle to je absolutní jako katastrofa. Ne, jako musí se s tím nějak zacházet a tak dále. Může to být katastrofa, když se to blbě udělá, ale popravdě tak, jak to prezentuješ, ty tomu bylo, že nerozumíš, takže Což právě jako, jestli něco, když jsme v těch konspiračních teorií, tak další problém, co popsali, je jakoby šedá eminence. To znamená, že vlastně ty vyvineš systém, který v podstatě bude tak komplexní, že následně převezme kontrolu, aniž bys to dokoliv uvědomil. To znamená, že jakoby velmi komplexní systém, asi ne jedný, a víš co, ale jako už se bavíme o něčem, jako je ta General Artificial Intelligence, něco v podstatě silnější, kdy vlastně. A do jisté míry můžeme říct, že to není nerealistický v tom, že lidi se budou spolíhat na výsledky analýz různých systémů, který můžou být, který třeba vzájemně se budou propojovat, kvůli lepšímu vyhodnocení dat a tak dále. A následně může dojít ke komunikaci, která bude tak komplexní a rychlá, že člověk nebude vědět, že se děje, a může vlastně docházet k tomu, že jeho výsledky budou ovlivňovaný více či méně nějakou ne úplně vědomou entitou, jo, ale vlastně něco bys mohl nazvat entitou. Já bych tady hodil zase SMBC Comics asi před 10 lety, který udělal ohledně umělé inteligence a programování, kdy vlastně umělá inteligence teda se naučila programovat, dělala programy, ale stále programátoři to kontrolovali. Ale problém byl v tom, že ty programátoři to kontrolovali a chtěli tam nějak úpravu nějakou do toho dát, nějakou chybu a tak dále, takže kolikrát trochu tak jako poškozovali ten kód původní, že vlastně fungoval líp předtím než potom. Takže ta umělá inteligence začala tam přidávat chyby, který v podstatě ty programátoři jenom chytali a měli pocit, že něco dělají. Takže tady tohle by byl ten podobný styl v podstatě, že ty si myslíš, že dělá to, co ty říkáš, že dělá, ale ve skutečnosti dělá něco jiného, protože to, co navrhla sama, je vlastně mnohem jako chytřejší, než to tvoje navrhnutí řešený. Takže poslouchá perfektně, přesně dělá to, ale dělá absolutně něco jiného. Je určitý moment, kdy naše sice poměrně složitý, ale furt opičí bosky, když to řekneme, mají svoje limity a mohou být jakoby to ani není přechytračení, to furt jako říká nějakou agency, že jo, zatím, jako tam nemusí být žádný aktivní optimalizovaný, přesně to optimalizace, přesně tak, prostě nejsme dost efektivní v optimalizaci. Vy optimalizujete člověka z procesu, no. Přesně tak. S tím, že jako pak jako finální bod tady uvádí něco jako pouhý ekonomický kolaps, to znamená, že což mi přijde jako zajímavý, protože hele, třeba jenom to je jako finální, tady je vlastně nejméně apokalyptický z těch různých válek, víš co, obrovský jakoby virů rozšířených po světě, destrukce a tak dále, že vlastně, že dojde k rozpadu společenských, politických a majetkových struktur, že rychlej rozvoj technologií kombinovaný s dezinformacemi a politickými změnami může nahrávat radikálním ideologiím a vést k výrazné destabilizaci státu po celém světě, což si myslím, že není jako vtipný, není to slovo, který bych měl použít, ale vtipný je, že to je to, co se v podstatě jako to je to, čemu čelíme i bez umělé inteligence. Takže jako si troufl říct, to znamená, že v podstatě umělá inteligence tady to může jenom urychlit. Bylo by se říct, jo? Že tady to je výzva, kterou bychom měli řešit, si myslím, i bez toho. A teď jakoby navíc ty můžeš prostě jenom tady to efektivnější tady to všechno šířit, no. Se speedrun se dáme. Přesně tak, můžeme speedrunovat, no. Takže já bych řekl, že suma sumárum, jako je to docela dobrý, když tak samozřejmě v popisku, je to docela dobrý take na to, jak balancovat za A to obrovské množství informací, že jo, který se teď šíří o umělé inteligenci, a za B, jak jakoby najít ten balanc mezi alarmistou a, jak to říct, ignorantem, nebo člověkem, který takhle jenom mávne rukou. Je to zase taková ta klasika, no, že jo, hele, evidentně, jako bude to mít dopady. Teď je otázka, abychom prostě všichni pochopili, jaký, abychom prostě zbytečně se toho nezbláznili, no. Jo. Takže člověk by řekl, že je to, jak to někdy složitý dělí. Možná. Možná to je složitý. Komplexní, no. Zeptáme se ChatGPT sám. Ale ve finále to je vlastně stejný jako všechno ostatní, takže to není zase tak složitý. Když člověk si vezme, že věci jsou složitý, tak si může vytvořit nějaký dobrý mindset na to, jak k tomu přistupovat a nezbláznit. Jo, ale jak to proti tomu chceš bojovat, to je ten největší problém, že jo? Jo, jakože prostě, protože přesně tam máš ten závod, to, takže jako takový ty regulace jako běžní nebo tak, to ti úplně jako nepomůže. No, jako to. Ne, no. Na to je to moc rychlý, no. A hlavně máš taky problém s tím, že prostě každý v podstatě některý ty modely jsou teda open. Mm-hmm. Jo, to znamená, to že každý, kdo má nějaký množství dat, si na to může začít trénovat sám. Je. A jako je to problém. Je to asi v pohodě. V podstatě, kdo má jako největší moc, jsou vlastně, řekněme, novináři a popularizátoři vědy, AI a technologií, který v podstatě to můžou co nejrychlejší doručit, aby
Jak to myslel, rozšířili ty informace, takže no pressure. Ať si to užijou. Super. No ale lidé, kteří samozřejmě dávno všechny tyhle ty věci kontrolují a mají řešení vytvořený, jsou ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Manev, Magustí, Svědomí, Šimis, Kumiček, Fotografi, Žejský, Sopes, Adam Fluc, Obtou, Palavi, Dominika Liduška, Ava, Pavel, Šimr, Arty, Fosto, Tegina, Xmence, Zase, Semele, to fakt a věcí 8, Jibelka, Nachrasti, na této 128, Varan, Park, Grman, Celou, Tony, Jiří, Prokázka, Petr Pěnkava, hashtag, ten tady není, Igor Trhač, Věra Křičová, Lukáš, Arče, Max, Valo, Démoni, Tři, Gaj, Galgan, Erme, Kanál, Blue, Lizard, Overworld, Petr Hára, Pít, Media, Nadvanský, Michal Wolf, Pizbaby, Afon, Plný a Karol Snox. Takže vám děkujeme, děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Zdar.